Zdravím. Chtěli bychom vám všichni moc poděkovat, že u nás nakupujete. Jste s námi na našich sociálních sítích, posloucháte bookchecky a sledujete naše videa. Můžete se podívat, že ne vždy vyjdou na první dobrou. Mám Goodreads Choice Award 2020. Jsem... Zapomněla jsem, co jsem. V knihy Dobrovský a v... Jo, dobře. Něco spadlo. Ne? Už tam všechno upravil? Proč to neštěrká, když si asi štěrká? A slunce nechceš posunout? Kombinují romantiku, erotiku a také thrillery. Promiň, Být. Být či nebýt. Ale těla nejsou k dispozici. Dispozici k nalezení. A nyní k tomu přichází třetí díl Matčin hrob. Ne, to říkám špatně. Pardon, těla nemáme k dispozici. U kterého když řeknu, ne, já rám. Doporučím ten nejnovější díl její třešničky. Ne, Mark. A ty to uděláš. A já vám přeji za celý tým knihy Dobrovský šťastný nový rok. Ahoj.